Jsme 1000 kilometrů od všech ostatních. Mně to můžeš říct, jsem taky máma. Říct co? Všechno, co si myslíš a co se neodvážíš říct nahlas. Tak jo, já teda začnu. Mám Bradyho hrozně ráda. Dala bych za něj celý svůj život. Být jenom máma mi ale nestačí. Chybí mi moje práce. Nenecháš mě v tom, abych si připadala jako nejhorší matka na světě. Tak jo. No. Hrozně holky miluju. Já to vím. Ale jsem strašně ráda, že tady se mnou nejsou. Potřebovala jsem pauzu. To máš pravdu. Rose pláče. Celý den. Každý den. Šíleně mi to leze na nervy. Už měsíce tě sleduju. Nechápu, jak to zvládáš. Někdy jdu do jiné místnosti, zavřu dveře a prostě ji nechám ječet. Není to hrozné? Ne, to je přežití. Napij se. Můžu ti říct ještě něco? Mám pocit viny, mám hrozný pocit viny, protože jsem se vždycky modlila, abych měla dokonalou rodinu a teď mám 2 krásné holčičky. A? A já se z nich jednoho dne zblázním. Napij se. Neustále mám pocit, že nestojím za nic, že všechno, co doma dělám špatně. To teda neděláš, ale být máma je těžké. Bože můj, ty dobře víš, jak moc. A přitom mám pomocnici. Jak to jen dělají ženy, které na to jsou úplně samy. To do prdele fakt netuším. Tak na ně. Na ně. A když... Ne, to nemůžu, je to hrozné. Pij.